dětského olympijského věru v kategorii dívky se na třetí místě umístila Hana Švandrlíková. Až z Boleslavy nám přijel předat Čáďa diplomy. Můžeme taky dětka zatleskat, který dojde. Na druhém místě se umístila Aneta Drahušová. Ole! Výborně. Nerají. Odmětné. Dárky předáte pánu Páka. A na prvním místě obrovské ovace se umístila Karolína Hovorková. Já druhé místo osadil Pavel Preclí. Tak, a na první místě aplaus obrovský se umístil Jakub Pavel Švandrlí. Tak, za pozornost, děkuji za pozornost. Děkuji.